Akce s názvem Sousedské velikonoční setkání přilákala během první dubnové neděle na Nový Hradec Králové desítky návštěvníků, a to nejen z tamní části východočeské metropole. Zajímavý program dokázal příjemně velikonočně naladit a především pozitivně posílil sousedské vztahy. Akci každoročně pořádá okrašlovací spolek Nový Hradec Králové a Komise místní samosprávy Nový Hradec Králové. Snažíme se tady podporovat spolkový život. Snažíme se podporovat, aby se lidé znali, aby se vzájemně potkávali, aby se mohli jeden druhého vážit, prokazovat si pozornosti a úctu. Atraktivní program situovaný na Svatováclavské náměstí nabídl řadu zajímavých aktivit pro děti i dospělé. Ti nejmenší děti si mohli například naučit plést pomlásku z vrbového proutí. Dospělí si zase zakoupili nejrůznější velikonoční výzdobu, kterou u stánku nabízela Hradecká střední škola služeb, obchodu a gastronomie. Nechybělo ani občerstvení a atmosféru pak zpříjemnila hudební produkce v podání hradecké kapely Sonet. Se táto malý změnit ve velký a řekni táto, jsou teď ještě popelky. Do akce se také aktivně zapojila základní škola Nový Hradec Králové, kde se děti mohly zapojit do výroby velikonoční výzdoby a dalších drobností na památku. Děti zdobily velikonoční perníčky nebo vyráběly zvířátka z CDček. Tato akce probíhá ve spolupráci s okrašlovacím spolkem Nového Hradce Králové podruhé, ale my jako základní škola jsme ji předtím dělali trošku jiném měřítku, v jiné atmosféře, ale takže bych řekla, že po čtvrté. Děti si v rámci dnešní akce můžou vyrobit zvířátka z CDček, máme tady hrocha, zajíčka, pejska, žábu, taky se tady můžou vyrobit velikonoční kuřátko. Vedlejší dílně můžou ozdobit kraslice, která k Velikonocům patří, anebo si vyrobit nějaký výrobek ze slaného těsta. Dole také máme dílničku na zdobení perníků, která je ve spolupráci s knihovnou Hradce Králové. Součástí odpoledního programu byly také ukázky práce městské policie Hradec Králové. Komise místní samosprávy Nový Hradec Králové je velmi aktivní a během roku pořádá řadu dalších akcí. Do nadcházejících měsíců má ale kromě posilování sousedských vztahů a podpory společenského života stanoveny i další priority. Mám poměrně široké spektrum zájmů od zajištění vodovodu a kanalizace v těch částech Nového Hradce Králové, kde lidé tuto vymoženost ještě nemají, přes zpracování projektové dokumentace na hřeben ulice Husova a zámeček, to je ten kopec Nového Hradce, který je vidět z města a kam turisté rádi jezdí se na Hradec dívat, až po třeba tvorbu, říkáme tomu Central Park, chceme zabránit výstavbě v lesoparku a tady v té stráni pod Novým Hradcem a rádi bychom tady vybudovali velký mohutný park. Sousedské velikonoční potkání nabídlo i sklidnění v podobě velikonočního slova a možné prohlídky kostela svatého Antonína Poustevníka na Novém Hradci Králové.